Ahoj, zdraví vás Dušan z kanálu Kde pak jsme a dneska nás opět čeká GeoGuessr a Česko okresní města. Je to už 7. díl téhle hry, no a já samozřejmě jako vždycky vyjádřím přání, aby byla hra hodná a nalosovala mi pokud možno co nejméně míst, ve kterých jsme už byli. Mimochodem, hrajeme zadarmo, 5 minut na kolo, můžeme se pohybovat, rozhlížet i zoomovat. Mimochodem, když se vrátím ještě k té hře ze včerejška v Třebíči, jo, tak tohle jsou Pardubice. Tohle jsou Pardubice, tady už jsme byli. Jak jsme byli v té Třebíči, tak ještě jsem si to jednou prohlížel ze záznamů. A tady by to mělo být. Jo. A opravdu v té Třebíči jsem neudělal chybu. Tam to musí být chyba hry. Nebo jsem opravdu hloupý a i z toho záznamu mi připadalo, že jsem já udělal v tu chvíli všechno správně. No každopádně, teď z tohle radost nemám. A tohle je Sokolov. No tak nezačíná to dobře teda. Nezačíná to dobře, protože v Sokolově jsme byli hned v té první hře. Je tady u nemocnice ulice Bratislavská. A my jsme byli, myslím si, že to bylo tady u toho domu. Jestli si to pamatuju dobře. Dům s garáží. První, druhý, třetí, čtvrtý. My jsme u pátého. Takže to znamená první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. A my jsme naproti tomuhle prvnímu. Tak. No. Dvě kola za námi a že bych z nich teda měl nějakou radost, to se úplně říct nedá. Co nám ukáže třetí kolo? No tak konečně, tady jsme ještě nebyli. Co pak to může být? Ulice Fučíkova. Lahůdky, tamhle jsou nějaké kopce. Tak. Ne, moment, zpátky. Tam byla ta pohřební služba. Moravská pohřební služba. Jeseník. No vida. V Jeseníku jsem byl jednou, ještě když jsme tam natáčeli, ale tahle ulice Lipovská. Jeseník je tady. Lipovská ulice. A kdybychom nějakou ulici ještě křížili, tak by to bylo ještě lepší. Za 300 metrů odbočka ke Kauflandu. Přejíždíme přes řeku. Jedeme směrem na východ. To znamená, že my budeme někde tady. Tady vede tahle ulice, to je tohle. Když se vrátím na začátek, tak stojím naproti druhé budově. By mělo být tady. Doufám, že jsem se nespletl, ale nemělo by to tak být. Zatím to teda odsýpá, byť samozřejmě ta první dvě kola, to se snad ani nedá počítat. 6 metrů, tak trošičku odchylka. Mně se teda zdálo, že jsme spíš uprostřed téhle té budovy. No, nechám to být, 5000 bodů zůstalo, tak uvidíme. A tady jsme taky nebyli. Zajímavá věž. To mě upoutalo na první pohled. Docela kopec je tady. Název ulice nevidím. Tady nám to asi zabere trošičku víc času. Pojedeme 100% po hlavní ulici, ale tady by mohlo být na prodej. Zajímavý architektonický styl tady. Taková kostelní věž. Na prodej. Že by tady byla nějaká cedule. Jablonec.
Jablonec, tak posílám pozdrav Martinovi, jestli se dívá, kamarádovi. A teď teda ještě určit aspoň ulici. Rozmazaná. Ulice rozmazaná, tady je ulice Horská. Kdybychom se vydali takhle, tak je to ulice, by mohla být Rajzová. Je problém, že ulice Rajzová. Že vzhůru do Jablonce. Zorientuj se tady. Jablonec už je teda trošku větší než ten jeseník, ve kterém jsme byli před chvílí. Tam to jsme přejížděli přes. Jo. Jablonec nad Nisou centrum. Přejížděli jsme přes železniční trať. Havlíčková. To už jsme asi mimo. To už se dostáváme daleko, takže musíme to zkusit třeba tady. Vlaková zastávka Jablonec nad Nisou, Rajzova. Výborně, výborně. Vrátíme se na začátek. A tady my se stáčíme, že by tohle byla ta ulice Táborská. To je rozmazané všechno. Tady už je průjezd zakázán, ale no. Ta ulice Táborská by měla svírat trošičku ostrý úhel, což docela odpovídá. A u té Táborské je pak tahle odbočka, ve které my jsme možná byli. Nad tím je jakási zelená plocha, což by mohlo být tohle. Já to risknu. Jo, metr. Tak a co dostaneme teď? Zase něco, kde jsme ještě nebyli. Štěrboholská Praha. Doufám teda, že tohle nebude Praha, protože Praha je obrovská. A hledat tam nějakou takovouhle lokalitu by asi bylo na trošku delší lokty. Ale samozřejmě reklama na jednom autě ještě nic nemusí znamenat. Může to být Kladno třeba. Může tam prostě jenom zajíždět firma Prokopa Holého, zastávka na znamení. Může tam jenom zajíždět tam ta firma. Moment. Moment, tohle je Havlíčkův Brod. Tady se staví nová krajská knihovna. Kulturní dům Ostrov. No jasně, tady mají hasiči zbrojníci, tam je škola, tady je rybník. My jsme v Havlíčkově Brodě. No, vida. Tak tohle, já už jsem okamžitě myslel na Prahu. Ale tady je ten rybník Obora, o které jsem mluvil. Prokopa Holého, to je tady. Takže my se pouze vrátíme tady na začátek. A tady se ta ulice nahoře rozdvojuje. To znamená, tohle by měla být ulice Trocnovská. Aspoň teda doufám. No. Jelikož tady nikde nevidím ceduly, možná tamhle. Trocnovská, no jasně.
Takže my jsme kousek pod linií těch domů na Trocnovské ulici. My vidíme tuhle jejich spodní stranu. Znamená, když se postavím sem, a tady mi to zase ukazuje, no, já od téhle vlastně uličky zase tak daleko nejsem. Když to vlastně nebude ta ulička. A to píchnu sem. Dejme tomu. 3 metry. Tak, plný počet bodů. Musím se teda přiznat, že ve mně na začátku docela hrklo, když jsem viděl ty první dvě kola, nebo ta první kola, abych byl přesnější, to byly Pardubice a Sokolov, tak už jsem měl strach, že to bude pokažené. Samozřejmě, když máte dvě kola z pěti, která už znáte, tak to není nic ideálního, ale dokud to není nadpoloviční počet, tak ještě se to dá tolerovat. Ten Jeseník, to byla docela klika, že jsem se dostal vlastně relativně rychle k tomu místu. No a Jablonec, to bylo asi jediné místo, kde jsem trošičku víc hledal. Havlíčkův Brod, tam mě to nejprve rozhodila ta Praha, ale jakmile jsem se dostal na tu hlavní ulici, což je v podstatě výpadovka od centra na Pardubice třeba, tak jsem se zorientoval poměrně dobře. Tak jo. Já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak budu rád, když mu dáte like. No a pokud jste na kanále nový a tenhle formát se vám líbí, tak nic neskazíte tím, když se přihlásíte k odběru, aby vás YouTube upozornil na každé nové video, které se na tomhle kanále objeví. Asi to nemá smysl dál prodlužovat. Já bych vám chtěl ještě jednou moc poděkovat. Mějte se hezky a zase někdy. Ahoj.